Čau, tady dneska se budeme podívat na čertovy skály. Takže opět budete slyšet moje krásné funění, protože jdeme do kopce. Si musím koupit ten mikrofon, už abych nemusel mluvit tak potichu. Teda, abych mohl mluvit potichu. Tak. Ještě jsem se k tomu nějak nedostal. Počkat, ale já mám kluzké boty. A tady to docela klouše, dívejte na ty kořeny, jo, lidi. Jak teďkom tady jsou horolezci a slaňují tu docela dost lidí. Jsem si zase zapomněl ten připínák na batoh, na tu kameru, takže to musím držet v ruce. Připadám se jak debil, že vždycky někdo jde. A já takhle mluvím do blba. Oni neví, že natáčím, oni se toho všimnou, až když jsem u nich vždycky. Ale tady máme první balkónek. Čekat. Patrně bacha. Jo, tady máme první takový malý balkónek. Ježiši, to se mám spadnout. Ty kořeny. No, tak to je výhled teda. Jo, a tady lidi, můžete vidět, že se tady slaňujou. To jsou nějací lidi dole. Typek to tam fotí. Dneska mám v plánu někam jet. Ještě nechci říkat kam, jo, aby tam náhodou potom nepřijeli nějací moji fanoušci. Takže to je takhle utajení. Jelikož jsem si všimnul, tyjo, dobrá děura. Jelikož jsem si všimnul, že některé moje videa už mají tisíce zhlédnutí. A dokonce mám více zhlédnutí než někteří slavnější youtubeři, kteří natáčí roky. Což jsem samozřejmě rád. Jo, počkat. Jo, já jdu jenom tady. Počkej, podrž mi to, tu krabičku. No, já se to jen přechytím. A budeme se podívat jenom tu. Tyjo. Zvěte na to, lidi. Jo, jako rozhodně tohle není pro lidi, co mají strach z výšek. Co jsme třeba my. Ale je to tu krásné teda. Já jdu tady ještě. Jo. Ale dál už nejdu. Už jenom kdybych spadnul tady. Tady do té děury. Tak tam už bych se asi nedostal. Bych se tam šprajznul a musel by přijet hasiči. A ti hasiči by tady museli kvůli mě zdemolovat celou tu památku. Tak jdeme dál, lidi. Projdeme si to tady celé. Takový kámen. Tady stojí tisíce let. Možná to tu stojí od doby, co vznikla naše planeta, ne? To tu nebude dané uměle, to vypadá, že to je přírodní. No, některé ty skály jsou jakoby vytvořené uměle, ale to tu určitě ne. Jako to si dělají horolezci. Tak a teďkom tady lidi vcházíme asi na ten nejkrásnější výstup, co tu je. Ale ne nejvyšší, ale nejkrásnější, jo. Tady je to úplně ideálka na to si sednout, posedět. Akorát opatrně, jo, tady už stačí opravdu malá chyba a je po vás prostě, protože toto už je výška, kterou už by nepřežil nikdo. No, tolikrát vidím ty lidi na tom internetu, jak se dokazují, jak jsou borci všichni. Každý si myslí, že je nesmrtelný, ale málo kdo si uvědomuje,
Takže jenom z masa a kostí. A měli by tolikrát ti lidi se chovat, jo? Machrujou se vším. Já jsem taky dělal hodně sportu, jak bojových, tak normálních. A taky tady ze sebe nehoním si ego. To úplně prostě toto, to je taková ta ještě zvířecí, co jsme podědili od těch lidí z pravěku, co jsem vám ukazoval to video z té šipky, jak tam žili ti lidi, tak to je taková ještě ta zvířecí vlastnost, taková ta dokazování si něco, zákeřnost, nenávist, to je všecko to, co říkám, já jsem říkal, je to prostě nedávno, jo, co jsme vylezli z jeskyň, nedávno je, co jsme začali jezdit v autech, prostě všecko my teprve jsme na počátku evoluce a v hodně lidech jde vidět prostě ta zvířečina, jo. Ta agrese, nenávist, závist, jo. Tolikrát co už mi psali lidi závistí ve komentáře, jo, že si tady mastím kapse, no tak jo, já si mastím kapse, no jasně. Jo, jakože neříkám, že teď po roku a půl, nebo po roku a čtvrt, mi to konečně nějakou kačku viděla, ale že bych, jakože by se z toho dalo vyžít, to ani náhodou. To ani ten benzín, ani tu naftu mi to nezaplatí, takže toto je prostě čistá závist, jo? Jestli mi tam, jestli tam je někdo ještě, já to vždycky blokuju ty komentáře, protože ne z toho důvodu, že bych to nějak neunesl, mě to je úplně uprdele, co tam jako takhle ti lidi píšou, myslím jako ty nenávistné, ty hezké potěší, to je jasné, ale nechci to tam mít z toho důvodu, že prostě jak se, já už jsem to jednou tam nechával, a já dobře vím, že jak tam necháte prostě jednoho takového člověka, tak se tam pak rozjede nenávistné komentáře a pak je to jeden za druhým a já bych to prostě, pak bych to ani nečetl a tím pádem bych přicházel i o ty hezké komentáře, co mi tam píšete. A tak jsem si řekl, že buď to prostě ty lidi, ty agresivní, takové ty zvířata budu prostě blokovat a nebo prostě lidi, co se neumí chovat a píšou tam jako vyloženě zprosté vulgární slova, tak tam u mě v komentářích nemají co dělat. Celkově v mém světě nemají co dělat takový lidi. Tak lidi, a teďko vám řeknu, kam se chystám, jo? Řeknu vám to proto, protože jsem se teďkom rozhodl, že to video vydám, až když už to natočím. Takže teďkom se chystám na jeden statek a potom se chystám na noční urbex, ale na ten noční urbex nevím, jestli půjdu z toho důvodu, že jsem si všimnul, že dívejte, ještě tady ten vrchol tady. No, z důvodu toho, že jsem si všimnul, že i když svítím to baterko večer, jak jsem byl na té šipce, na té skyni, tak prostě absolutně na té kameře nejde nic vidět. Já jsem nečekal, že to bude až tak hrozné. Jsem čekal, že tam je teď hrozně fouka, tak doufám, že jim bude rozumět. Jo, ale absolutně tam není nic vidět, takže ty noční urbexy asi dělat nebudu. A nebo možná budu, ale budu si vždycky muset vyměnit baterky, protože v té baterce to nevydrží dlouho, ty baterky. Takže jdeme dál, lidi. No tady vlastně toto je ten vrchol, toto je ta nejvyšší část a tamhle jsou ti horolezci. No. Jinak o těch netopírech samozřejmě vím, že jsou slepí, jo. Já jsem to tam potom vystřihnul, já jsem to tam i říkal, že oni se řídí sluchem. Mají takový ten radar v uších, ultrazvukem. A oni vlastně pociťují ty vibrace, jo. Že se jim tak vrací do těch uší. Nebo jak to říct, nevím přesně, ale nějak tak to bude. Takže zase úplný demen nejsem. Každopádně ze sebe někdy dělám dementa víc, než bych měl. No a to je prostě z důvodu toho, co jsem od počátku chtěl, jo. Já jsem od počátku chtěl prostě lidi bavit. A od počátku jsem ani neměl v plánu natáčet nějaké urbexy. Toto všechno byly moje plány, jo. Tady jezdit prostě po takových místech, ukázat vám různé zajímavé věci. Samozřejmě i ten urbex, ale moje priorita bylo to cestování a to se potom změnilo z toho důvodu, že hodně lidem se začaly líbit ty urbexy,
tak jsem začal dělat to, co se líbí lidem, ale ne to, co se líbí mně. A to chci napravit, jo? I když nebudu mít sledování, i když nebudu mít z toho prachy, prostě já chci dělat to, co baví hlavně mě. To je pro mě priorita. A tady máme poslední kopec. Tyjo, to je dobře nahnuté, ale... Hele, další balkonek. Není to tady, kde jsi mi fotila? Je jo. To, že jo? Jo. Jo. Krásný výhled tady, no. Je opět skoby na lano. No jo. Tu nádhera. Krásný letní den. Prostě nádhera. Tak jo lidi, můžete se těšit potom na ty mlýny, které jste asi už teďkom viděli, protože to vydávám, toto budu vydávat zpětně asi, uvidím ještě. Tak zatím se mějte a čau.